Co je? A dost. SMS poslal místo volání. SMS padá, nevypadá hryza. Proč nezavoláš? Místo toho píšeš nezapoláš. Ale fakt, to jsem... Já už to vydržela. A do tuž. Jasný, jde tam ona nás. Ahoj, Famies. Já jsem Amy. Já jsem Fabi. Já jsem kurva raketová inženýrka. A vítám vás u dalšího dílu Talking About Cats. V dnešním díle si probereme něco, co pro nás hodně znamená a co nás i dost charakterizuje. Sice ne na YouTube, ale v našem životě docela jo. Bude se jednat o tanec a o všechny naše zážitky z tance, z vystoupeních a tak podobně. Takže teď už to nebudeme zdržovat a... Jdeme na to! Woo! To bylo dobrý. From the outside, child don't follow. Takže začali jsme točit asi... Takže začali jsme tancovat asi před 9 lety a je to spíš víc než mítra a tancovali jsme tady u nás na maloměstě v základní umělecké škole. Říká se tomu umělecká škola, ale tak jako moc umělců. Je to hodně moc umělecká, že některý učitelka jenom zpívat ani tancovat, ale vlastně jsme tam učili co dobu my. A to bylo tím, že nás bylo za začátku asi... 20? Bylo nás fakt Z začátku nás bylo fakt hodně, bylo nás asi kolem 20 a potom začali všichni odcházet kvůli školách. Kvůli školám a tak jsme nás byli jenom my dva. Ale ne sami jako jo, ještě nás bylo, potom přišli jako noví lidi, ale ty jako... Jo, že já sleduju. Je! Hodně se snažili, takže jsme učili my, teda místo učitelky nakonec, ale i tak jako... No takhle, my tam to vlastně... Trenérka tam byla, ale ta nás spíš vyjednávala pizzu. Jo. Takže jsme vlastně se učili sami, potom ji vyhodili a nastoupila tam nová trenérka, která už byla o něco trošku lepší. Ne, že by ta předtím nebyla dobrá, protože kdo by nechtěl učitelku, která vám nosí pizzu? Jasně, jo. A zase víte, co chodíte, nám byste měli dobrou kondičku a abyste trošku zubli. A to si objednáte pizzu. Jo. No, teď když jsme začali chodit na střední školy, Fabi, každý z nás jako byl vlastně jinam, tak jsme chtěli každý jít do nějaký crew, já jsem začala chodit do Defektu a Fabi chtěl začít chodit do... Do Fila crew, ale bohužel prostě je to tak, jako jsou fakt dobrý, jo, neříkám, ale já nemám čas tam chodit, škola je docela dost náročná a já dělám praxe a mám šichty na motorozeji na raní a odpolední a vynechávat školu pořád jenom kvůli tancování, to taky fakt nechci. No, takže asi tak, ale bych vám možná mohli říct pár takových těch našich super zážitků z vystoupení a ze soutěží, co máme, protože to jsou něco, některý ty zážitky fakt stojí za to. Tohle se potom mě stává i třeba muzikantům nebo zpěvákům nebo komukoliv jinému, kdo jde vystupovat. Jo, prostě stojíte před podiem, už chtějí volat vaše jméno a vy najednou. Pane bože, potřebuji čurat! A to možná v případě potřebujete kakat. A potom, jakmile při tanci začala hudba, tak jenom jste na čurání úplně zapomněli a bylo vám to všechno úplně jedno, jako kdyby váš mušovní chýř reagoval na hudbu. Takže až budete potřebovat čurat a nebudete mít nikdy u sebe záchod, tak si puste hudbu a už vás to přijde. A pokud to nebudete nafungovat, tak nesme za to zodpovědnost. Když bylo vždycky období vystoupení, tak milovali jsme vystupování pro Němce. Když jsme vystupovali pro Němce, tak oni jsou hrozně ochotní a hrozně štědří. My jsme vždycky tancovali a... Bože, my jsme vždycky to tancovali a oni místo toho, aby se tak zatleskali a potom začali dělat něco ve stylu jako... Vovo! Vovo! A vždycky tam na to podím a jenom... Ej, jo! To doufám, že to je pochvala. My prostě oni přijeli sem, tak jim dali chlebičky. Jo, tak jako... My jim dali chlebičky, který pak... jsme vlastně sešeli potom i my. No a když přijdeme my tam, tak je tam velký festival, jo, můžeme dostat jídlo zadarmo a ještě nám každý mu dá 20 eček, pan starosta, jo. Oh my god! Tam je tak obrovský podium, já jsem dal fotku, když jsem tam byl já naposledy, mi tam byla teď tenhle rok a já už byla doma, takže já jsem to nezažil, ale prostě je to tam úplně boží. Jako, to si tak vzpomínám na úplný začátky toho, když jsme začali tancovat, tak Fabi a ta jedna naše kamarádka Lucka, tak byly vždycky vepředu. A já jsem byla strašný dřevo, teda ne, jakože by to bylo lepší, ale to bylo a fakt je to lepší, otřesnýho. Kámo, je to lepší, o dost. Jako ty jsi dřív jako nebyla schopna udělat jenom takhle pevně, prostě ty jsi udělala vždycky.
Ona byla hrozně volná a zároveň byla hrozně tvrdá a prostě to nešlo dohromady ta kombinace. Má nevím, my jsme vždycky vysvětlovali, jak to má nějak, myslím, chtěl vždycky brečet, protože to prostě nebylo možný s ní. Ale to si teď prostě ta, jak se hrozně vytáhla za ty roky. Já jsem ani nechtěl být vepředu, ale prostě... byl jediný kluk. Já jsem byl jediný kluk. Tam bylo třeba 30 holek a teď. Takže prostě vystoupení mám vždycky úžasný zážitky, hlavně vystoupení pro Němce, protože oni přijeli a my je chtěli pohostit a vlastně jsme to vždycky seželali všechno, my a ty chlebičky vždycky tak dobrý, i ty zákusky, mám tož nechal, zákusky. Já zákusky nevím. A to bude dobrý. teď poslední rok jsme měli takový propletej tanec. Hodně propletej tanec. To bylo prostě, mám postiženou. Co teď mám postiženou, koukejte, jak je postižená, máš kremou podlahu. Ten tanec byl vlastně o figuríně. Měli jsme jeden tanec, který byl na točení telefonu. Byl počítač. Baby! Měli jsme jeden tanec, který byl o figuríně, která vlastně je jakoby živá a zamiluje se do normálního kluka. Ten kluk je na ní taky zamilovaný, ale potom se tam objeví vlastně jedna beres postava. Ještě to bude to zrskat, takže to vypadá úplně libově. Ještě kadelka. Zdraví kadelku. A ta postava se mě snaží přibrat. Jo. A vlastně mají tam spolu takový souboj, že jo. A největší prdel na tom je, že vždycky do toho souboje Amy spadne a udělá si něco s nohou. Stay Amy. Všichni se na to stay Amy. Pokud jste tohle video viděli a chcete ho sdělit, tak toho sdělejte a napište k tomu Stay Amy. Hashtag, jo, zapojíte hashtag. Jasný, ten hashtag, ten je tam důležitý a to vidí miliony lidí. Můžu vám tady dát kousek toho tance a potom... tomu se vrátíme. 270. Tímhle tancem jsme jeli vlastně na soutěž. Bylo to, pro nás to bylo zase hrozně dlouhý, protože každý den jsme trénovali tak 5 hodin a bylo to fakt namáhavý. A ten tanec měl dvě verze. První verzi jsme vymýšleli fakt docela dlouho a dali jsme se na ní docela záležet. K tomu vám můžu dát i video, protože tam se na tréninku jsme zažili jeden úplně nejlepší pád. To byl nejlepší pád v životě. Amy vlastně se tam vlastně pere o mě. A vlastně ta holka ji tam... Ne, jak to bylo? Ale přece strčila. Přeší a spadnou do zále. Ta zla figurína ji vlastně strčí a já ji mám chytit takhle a vyhodit ji znovu jakoby na ní. A aby pokračovala bitka, aby to bylo drsný, aby se zapili a aby mě získali. No jenže Fabi, rovnováha a síla a svaly versus ona a její těžký kosti. Prostě... Dopadlo to přesně takhle. Potom jsme mysleli další verze, tam je přišla teda mnohem lepší a s tou jsme šli na soutěž. A na té soutěži. Ta, když jsem spala pak na ostro, tak to vyšlo dokonale, jo, fakt jo. Ale byla generálka, byli tam všichni soutěžící, že jo. A tam je vlastně čas, kdy Amy má na mě skočit a máme se spolu zatočit. Ale celou dobu na tréninku Amy skákala úplně v pohodě, až vypadalo to fakt hezky. Najednou na té generálce Amy musí skočit a skočila tak blbě, že se na mě nevsi neudržela. Spadla. Já bych nespadl, ale ona si nechtěla spadnout sama, nechtěla v tom být sama, tak zatáhla a já ji spadl. To vypadalo dost divně. Ono by to vypadalo divně, kdyby se nezatáhla, ona byla taky jakoby takhle prostě. A já na ní spadla, nebo takhle. Takže prostě nic se to zadám příště, tak by musel říct. OMG, sex on the podium. A pak měla být taková dramatická chvíle, kdy umírám a to prostě úplně. Tvařte se, že umíráte, když umíráte smíchy, jo? A tam další, jakože mrtvá, já to dva. Ten tanec, měli jsme největší potlesk. A teď jim řekni, jak to potom dopadlo. Měli jsme největší potlesk, nějaká malá holčička nás dostala, protože vy jste byli tak dobrý, úplně radost. A my jenom. Pak přijde ta učitelka za porotou, že jo, že jí mají říct, jako, že jak to, co se o tom noci myslí, ale ta porota. Protože to bylo anonymní, aby to prostě neslyšeli ostatní a aby to nemuseli soudit i ostatní a prostě. Ano. A ta porota.
No tak to bylo děsný, jste diskvalifikovaný, absolutně jste nesplnili podmínky, které jste měli, to vůbec nebyl scénický tanec. Šly vidět kalhotky. Já jsem měla pod sukní krať, asi víte. Takový ty taneční, který nosí mé baletky a takhle. A Amy prostě, protože tam prostě byla na zemi a točila tam také nohama, tak prostě to šlo na mě vidět, ale bylo to na schválně, aby to tam, protože to bylo taneční a to je normální, když to nevidět, měla pod tím normální. Víte, jako jak mají prostě vždycky baletky pod těma sukníma, tak ty, aby prostě nebyly vidět až do No prostě nás diskvalifikovali, to nás zjevali a my jsme řekli, že už tam nikdy v životě nebude. A dostali jsme ještě tomu sušenky a dobroty, takže... A teď se přesouváme k dance show. Pokud co to je, tak tady můžete vidět druhá sestřih. Už na to klidněte, prosím vás, jí musí být docela ruka. Ne, tak ne, víš, co to docela líbí, tak... Celý to prostě začalo tím, že jsme před tou dance show, před tím závěrečným vystoupením, měli ukázat ředitelce. Chtěla to všechno vidět. Tak jsme jí to ukazovali a v momentě, kdy má ta Adélka, ta zlá figurina, jako vydá takhle záda a já přes její záda mám udělat hvězdu. Jenže já jsem se tak snažila. Jsme byli tak nervózní. Takže jsem skočila, udělala jsem tu hvězdu a dopadla jsem a špatně se mi skroutila noha a prostě jsem si udělala výron. No a znáte to, když prostě spadnete a něco se bolí, tak já jsem se zařála úplně, do píče, úplně to bylo. A ta ředitelka se sedí a kouká na mě a prej, posuň, já nemus prostě, já se kouká na mě. Já jsem ani tak začal výjíždět, já jsem říkal, já ty se mě prdel, mám něco s nohou a ona. Aha, jsi v pořádku? Úplně, jenom, jo, mám oteklou nohu, bolí mě to, brečím, chci domů, posuň na pohotovost, ale jo, jinak jsem v pohodě, máte like. Nakonec to nebylo zvolený, měla jsem natáhlý. Já si výron. Prostě měla výron, já jsem, no. A pak jsem neměla měsíc tancovat, jenže... pak jsem měla zakázaný měsíc tancovat, jenže měla být ta dance show a já jsem je v tom nemohla nechat. No, na té generace to bylo v pohodě, jo? Protože jsem měla boty, takže to všechno šlo, takže mi ty konversky prostě jak jsou vysoký, tak mi to drželi, tu nohu pohromadě. No, a jenže pak jak je ta figurina, tak já jsem tam na bosu, aby to vypadalo jakože baletně, jakože figurina prostě. No a ve chvíli, kdy tam prostě mám jakože dupnout tou nohou, tak jsem dupla a ta noha se mi podlomila a já jsem úplně spadla. Před lidma, chápete to? Mám to i natočený, takže dávám sem teď přesně záznam z toho, přesně z té části, přesně z té části, kdy Amy vlastně udělala takovou otočku a spadla. To byl nejhorší zážitek ze všech vystoupení, jaký jsme kdy měli, protože já jsem se bál, že se nezvedne a nevěděli jsme, co máme dělat, takže i ta Adélka chtěla rychle utéct z pódia a chtěli jsme říct, ať to vypnou tu hudbu, protože nám to furt pokračovalo. Když se nám docela hodilo. Ano, to pak vypadalo jako, že to, no, že umírám, tak to vypadalo dobře, no. Protože mi tam má vlastně potom umírat a... Fakt to vypadalo dobře, jakože fakt pravě, jo, i když právě, že to bylo pravě. A já jsem to chtěla jako dotancovat, a pak to vypadlo, teda namčela, to jsem docela ráda, že jsem pojela. Protože se točili, jsi z toho točila hlava, jak prostě najednou to všechno. My jsme vlastně nechali utíkali spolu, že jsme za trenérkou a říkám, okamžitě to vypnul, nebo ona říkala, ona fakt spadla, ona, pro boha, tak tam běžela a no a před sebou jsem měla ještě asi 5 tanců a já jsem nechtěla v tom týdnu nechat samotnýho, takže i s obrovským výronem, prostě s ohromnou bolací, tak jsme to celý dotancovali. A musím říct na to, že jsem měla výron jako fakt dobře. Výro. Jako on to šlo ani poznat. Koukněte se třeba na tohle video, je to z mého osobního kanálu a to je přesně video z týden show a z toho posledního závěrečního tance a uznejte jako na to, že mě je to s nohou jako opravdu dobrý. Fakt dobrý. Takže já myslím, že to by z tohohle videa asi stačilo, protože vám toho říkal tanci docela hodně. Mě doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud ano, tak určitě dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike a skam nebudu vyhrožovat. Napište nám nějaký komentář, pokud tancujete, tak se nám a máte nějaký srandovní zážitky třeba ze soutěží, tak se vám chci taky sešte do komentářů, rádi se přečteme. Pokud máte nějaký nápad na další díl Talking About Crime, tak nám ho napište do komentářů. Vy to šťastně říkali. Vy to ještě nějaký oficiální. Hej dobrý, Metka mi poslala ten snapa. The Kiro friend. Kiro, Kiro. Kiro, Kiro. Kiri, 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 Kiri. Kiro, rušíš nám natáčení, ale tak si to přečtu, kouknu se. Všechny sociální sítě, včetně Asku, Facebooku, Instagramu a Snapchatu máte v popisku videa. Tohle už bude z dnešního videa všechno, mějte se hezky a ahoj. Teď si uděláme hudební chvilku v našem pořadu Talking About Grabs. SMS poslal smysl volání.
SMS padá, nebe padá hvězda, proč nezavoláš? Místo toho píšeš, nezapomenu na slova, co přijdou mi příště, víš, pořád píšeš.